Paní ředitelko, na co vy osobně jste se těšila nejvíc? Až to všechno vypukne, protože ty přípravy před tím, které byly, tak byly samozřejmě složité. Všichni jsme v očekávání, ve stresu, jestli se nám to podaří všechno udělat tak, jak má být. Samozřejmě i rodiče byli velmi, velmi vstřícní, ale na druhou stranu velmi nervózní. No a děti natěšení. Takže jsme rádi, že konečně to teď se odstartovalo a že to snad pojede až do konce školního roku. Co pro vás osobně bylo nejsložitější na té karanténě nebo na tom krizovém období? Nejsložitější bylo to velké množství informací, které se neustále měnily, které přicházely tak jako najednou, takže my jsme vždycky strategicky vyčkávali, až tedy přijde nějaké závěrečné rozhodnutí od ministerstva a pak teprve jsme vlastně jednali samozřejmě dohromady s vyhláškou, dohromady s různými doporučeními, ale z velké části selským rozumem. Já se zeptám, jestli jste zvažovali, že vrátíte děti do školních zařízení a co vás tomu vlastně vedlo? Ano, zvažovali, byli jsme za tu možnost rádi a je to i z důvodu sociálního, aby holky byly zase mezi svýma kamarádama, aby měly zase nějaký svůj režim a samozřejmě i z důvodu, abych já se mohla vrátit do práce. Dětem už se stýskalo po kamarádech? Stýskalo. A probírali jste doma, že třeba budou nějaký trošičku nařízení, dezinfekce na stole? Určitě, my jsme holky s tímhletím od začátku neměli problém, takže není, myslím si, že tohle bylo, nebylo to, že bych se rozhodovala, že kvůli tomu, že je nepustím, že tam, že budou mít nějaký restrikce, že se budou podřizovat. My s tímhletím problém neměli. Vy sama máte ještě nějaké obavy z covidu nebo vy jste úplně v klidu? Myslím si, že ne. Myslím si, že to je, jestli to máme chytnout, tak to chytneme. A teď se zeptám vás, vracíte se zpátky do školky za kamarády, na co jsi se třeba těšila nejvíc? Na kamarády nejvíc. A na paní učitelku taky? Ano. A doma jsi se trošičku nějak zkoušela učit s mamkou? Ano. A co tě nejvíc baví v té školce? Tělocvik. Tak ten mě taky vždycky bavil. Tak ať si tam dneska líbí. Děkuju. Předpokládám, že máte děti na prvním stupni. Zvažovali jste ten návrat do škol? My jsme byli rozhodnutí pevně, že se vrátí do školy. Co vás tomu vedlo? Taky chyběli kamarádi hodně? Kamarádi, učitelka, prostě celkově to prostředí, ten režim. Už se těšila. Jste trošku docenili teďko školu, já jsem taky táta, tak jsem taky pochopil, že ty učitele k něčemu jsou. Co třeba pro vás bylo úplně nejhorší? Skloubit práce, učení, domácnost. To bylo kolotoč. V jednom kole, rozumím tomu. A nejhorší třeba předmět pro vás? Jo, tak druhou třídu zatím dávám, takže jako... A z čeho máte největší obavy? My obavy moc nemáme, jediné, co samozřejmě to může zkomplikovat, je kdyby náhodou nějaké dítě bylo pozitivní nebo někdo z kolegů a muselo by se to potom řešit, tak to by nám asi situaci samozřejmě zkomplikovalo, ale jinak nám to všechno, bych řekla, tak jako jede zatím hezky od samého začátku, takže doufejme, že to tak bude až do konce.